Ahoj, milí diváku, já tě zdravím u dnešního videa a dnes jsme si tady připravili ještě s mým kamarádem chili challenge, no. A je tu se mnou můj kamarád, spolužák Karel, Tvája Varel. Jo, a náš kameraman Jarda. Možná se divíte, že to vítám možná jako já mám to na grostu, no. To víte, skončil jsem tam s tím kanálem, že to nemělo úspěch, ale tady s Jardem to mám. Hele, fakt vám lidi děkuju za 1000 odběrů. To je fakt super, já vám děkuju a tohle je jenom pro vás. Jo? Já si tady vezmu té pomůcky. Tady. A tady mám. Tady, to zaostřím, no. Tady máme chili ají. Tady vidíte chili. Sice je to jemný, ale co jiného chcete. Ale pálí to jak svině. Já si to tam dám sám. Ty vole, nikdo jde. A pojď blíž. A pak to ukáž, víc tam toho jde. Víc? A pak to dej aj na to. Ale ještě to dej takhle okolo toho. Aby to stačí, ne. Hej, takhle to stačí. A ještě na to druhý. Ne, to stačí. Ukáž. Vidíte? Pojď to tam zaostřím. No. To je chili. Víc tam toho dej. Víc, on tam toho má víc. Dělej. Řekni, až to stačí. Stačí. Tam toho máš až moc. Bože. Hele, já jsem si vody, se prostě. Je to tady pera, vole! Jak to bolí. Pokud tohle nepřežijem. 3, 2, 1, teď. Tak kdo začne první? No, Karel. Já Karel. Vája. Ty jsi Pojď blíž. Pojď blíž. Ten pálí. Ne. Abych mohl... Ale tak jsi kokot, vole. Nevíš, že to natáč? Co se to natáčí? Jak to tam? Mají ten začátek. Jo. Dobrý. Tak teď já. Ty nikoho nezajímá. Pohoda. Nedovolí. Tohle to byl speciál pro vás. Dělej! Dejte tohleto. Snad vám tohleto stačí. Protože... Ale fakt překročení 1000 odběratelů. To není možný. A vidíte, tak dělej, já ukážu ještě. Jsem dobrý, já si tam toto jsme použili. A ještě si dejte na ruku, běh hafo, a pak to slízejte. Toto jsme použili. Ne, počkej. Dáme to ještě ještě. Ne, já to chci dát. Ty jsi to ukazoval na začátku. Taky si jenom tak málo. No. Říká, že to vypne. Dělej, máš to zaostřený, přesně. To nenatáčí, že jo? Ne, by SD card. ne, tam nemám nic, to nepustíš teď. Bluetooth man. Ty ještě jdeš. Pojď taky, Matěj, pojď. Pojď taky, Matěj. Já už toho mám dost, vole. To tam měl tak dvakrát něco. A já jsem si ještě teďka dal 2 plný prsty. No, tak to je stejně jak já to. A tam. Takže tohle to byl speciál za 1000 odběratel a... Děkuji odběratelů. A tady děkuji Karlovi.
Michalovi. Prostě, že tady jsem spolupracoval. Můžu to dát taky stejně. Já se musím doma učit, vole, já už musím jít. No jo, no, ale tak Já jsem vám se slíbil, že tak já se musím šprtat, děj, chápeš, tady zmrde, vole. tak tohle to je všecko, takže zdar. Hoď do vody. Hej, uděláme nějaký film. Ty rytme. A vyletí. Počkej, znova. Hoď to po...